David, EU runner, je 5:45 ráno, za 15 minut začíná malofatranská stovka, ale začalo chcať, tak jsem se tady schoval do nějaký zastávky a počkám. Jinak čeká mě 105 km, 7000 nebo necelých 7000 převýšení, takže už se těším. Už se jde nahoru, jsem zase na svém oblíbeném místě, na konci startovního pole. První 3 kilometry byly po rovince, ale teď už to bude pořád stoupat. Tak jo, první 10 kilometrů, čas něco přes 2 hodiny. Zatím je to trošku rychlejší, než bych chtěl, ale ono se to srovná. Super. 20. kilometr za necelý 4 hodiny. Zatím všechno funguje. Nohy nebolí. Trochu mě pobolívají kolena, ale jinak naprosto v pohodě. Teda prvních 35 km a už mám úplně rozsekaný nohy. Je to pořád nahoru a dolů, moc se tady nedá běhat zatím, furt jenom pochodujeme a je to náročný. Ale prý ta druhá půlka bude víc běhací, tak snad mi zbyde aspoň trošku sil, abych to pak mohl rozběhnout. Nejdůležitější jsou jonťáky. Ty vole. 1, 2, 3. 48 kilometrů, 10,5 hodiny a teď jsme parádně zmokli. Bylo to dokonce takový drsný, protože tady lítaly blesky kolem, ale z toho hřebenu se nedalo nikam uhnout, takže jsme museli letět, co to dá. Nechali jsme si rozestupy a všechno bylo v pohodě. Šedesátý kilometr, teďka na občerstvovačce ve Vrutkách jsme si dali pivo, dobré jídlo a hned se šlape zase líp. Když jsem si sundoval ponožky, tak jsem měl hrozně mokrý chodidla, takový skrabatělý, tak jsem si musel přezout ponožky, namazat nohy nějakým krémem, tak snad to vydržím bez puchýřů. Šedesát pět kilometrů. Jsem skoro na hřebeni a začíná se stmívat, takže teď se na pár hodin odmlčím, tuším, že 6 hodin je tma nebo 7, no a za tu dobu uběhnu nějakých nebo ušlapu nějakých 24 km maximálně. To znamená, že se uslyšíme zpátky zhruba na 90. kilometru. Už to začíná bolet hodně. Možná to není vidět, ale začíná svítat. Jsme na 95. kilometru. Náš poslední kopec. 105. kilometr. Zbývají poslední 2 do cíle. A musím říct, že už toho mám úplně plný brýle. A
a že jsem hrozně rád, že už to končí. Nejhorší jsou puchýře. Jak jsem byl celou dobu v mokrých botách, tak i když jsem si mazal chodidla, i když jsem si měnil ponožky, stejně se mi na chodidlech udělalo spousta puchýřů, něco z toho prasklo a teď mě každý krok hrozně bolí. Takže nějak už se těším do cíle. Jako hele, bylo to super, bylo to krásný moc, ale příště to musím nějak promyslet ještě líp. Bolí mě nohy, jsem zničený a na druhou stranu jsem rád, že jsem to zvládl. Takže jestli se vám video líbilo, dejte mi lajka, nezapomeňte odebírat kanál, protože už na podzim vás čeká překvapení. A do té doby se mějte pěkně a zatím ahoj. Dík. A jsme tady.